Takže pár zdravíčky Nero a já zvítám s vámi Daša z Minecraft. Dneska tady máme další díl z našich návodů a v dnešním díle si ukážeme, jak si můžete udělat tím nejstarším způsobem sprchu Minecraftu. Tohle si myslím, že asi většina z vás bude vědět, ale přece se mezi vámi určitě najde někdo, kdo tento návod nebude znát a bude si chtít třeba svoji koupelnu v Minecraft světě nějak zkrášlit a udělat tam nějakou jednoduchou sprchu. Tento návod je strašně jednoduchý a myslím si, že ho zvládne úplně každý. Například pokud byste dali třeba řekněme 1000 lajků nebo 1500 lajků, tak bych pro vás natočil, jak si můžete udělat tím nejsnazším způsobem celou koupelnu Minecraftu, protože existuje návod i na vanu a spoustu dalších možností, které zapadají vlastně do koupelny. Každopádně já si vypnu ještě déšť. Jinak, psali jste mi, že v tomto světě se nachází někde chrám pod vodou, ale já si nejsem úplně jistý, kde teda, protože já si to ještě nějak nevšiml, ale psali jste mi, že se nachází někde chrám pod vodou, což znamená, že na tom asi něco bude a tady je dobrá bublina, ty vogo. Tady je dobrá bublina, nic na tom asi bude, ale já nevím zrovna úplně kde, asi jde tady, že bych řekl teoreticky, protože jak jsem stavil tuhle vymoženost, tak jsem psal někde, že se tady nachází chrám pod vodou. No nevadí, každopádně já ho teďka nebudu nějak lovit, protože tímto se dnešní díl zaobírat nějak nebude. Jdeme teda asi pomalu na to, já už jsem si vybral místo, kde bychom to mohli postavit a to je tady, protože přijde mi, že tady toho místa asi tak nejvíce, nebo spíše ten největší prostor, kde bychom si tu sprchu mohli normálně postavit, ten sprchový kout. Každopádně budete k tomu potřebovat moje klasické to věci, což je vlastně water bucket, nějaké to sklo, abyste si vlastně mohli vydesignovat, potom piston. Existují vlastně dva druhy sprchy, což si ukážeme, jeden je s pistonem, druhý je dropperem, pak normálně redstone, tlačítko nebo lever. A další dále bloky tady vlastně, to abyste to mohli nějak zkrášlit. Každopádně jdeme tedy asi nějak pomalu na to. Já bych si to mohl nějak pomaličku nadizajnovat, každopádně potom zatím ještě vyhodíme, protože ten nějak zatím potřebovat nebudeme. Já tady udělám nějak menší podlahu, abychom to měli, tak mi přijde, že tohle místo je strašně malý. No nevadí, doufám, že se nám to tu nějak podaří nacpat, ale nějak v to nedoufám. No uvidíme. Uvidíme. Měl jsem si stejně vybrat nějakou mapu, kde by bylo toho prostoru trošku více, no ale tak. Co nadělám. Každopádně, co bych mohl ještě z toho vyhodit, já všechno vlastně potřebuji, já vyhodím asi lever, protože já se tu potřebuji trošku zastavit, jelikož toho místa tu není zrovna nějak extra hodně a za chvilku bychom skončili ve voně, což zrovna ve vodě, což zrovna absolutně nechci, takže já se tady trošičku alespoň zastavím, abychom měli teda nějaké ten prostory na stavění, takže to si myslím, že by mohlo asi teoreticky stačit. Jo, paráda, takže já vidím ještě písek a jdeme dál, jdeme to tady nějak dostat. Tady máme klasicky podlahu a teďka bychom si mohli udělat zeď, která bude normálně klasicky v koupelně. Uděláme to asi takhle vysoký, nebude to nějak extra vysoko. A i tak mi přijde strnout na cpe, protože tady je tak zatraceně málo místa, že absolutně nevím, kde to tady chcete. Ale my bychom ten sprchový kout mohli udělat teoreticky takhle, když se na to podíváte, což by mohlo být docela fajn. Tak, já si myslím, že to je absolutně na prd. Protože toho prostoru tady je sakra málo a já nevím absolutně, jak to teďka tady narvu. Jsem si vybral strašně blbé místo na to stavení, měl jsem se vybral tam nahoře, tam by to prostoru bylo trošku více, ale tak uvidíme, třeba se nám to ještě povede nějak nadspat, každopádně budeme to muset asi narvat takhle do téhle strany. Já tady ještě trošičku prodloužím, tohle vymažeme, tohle dáme pryč a tohle se tady absolutně nehodí a ten sprchový kód bychom ve finální verzi, já udělám nejdříve takhle klasicky tu zeď. A pak se vrneme na sprchový kout, který bych teoreticky mohl jít udělat tady, což znamená, že bychom se tady už mohli dát takhle krásně sklo. On bych udělal tady, ale uděláme to ještě jinak. Tak jo, každopádně, bychom to mohli ještě trošku vydesignovat, každopádně, abych to tady mohl trošičku alespoň pozměnit s těma blokama, aby to nějak vypadalo přece jenom, protože takhle to vypadá úplně na prd. Jsou dva, což znamená, že taky musíme udělat takhle, aby to bylo nějak symetrický, ale já jsem to udělal s tím prostorem trošku fakt úplně na nic, no nevadí. Takhle, já to trošičku zkrášlím, protože já se na ten design docela potrpím, ale tak nevadí, já tady možná to nebude nějak vadit, že tím to teďka trošku zdržuji, ale já si myslím, že asi ne. Takhle by to bylo a ten sprchový kout uděláme tady. Tady bude takhle sprchový kout, což znamená, že vy se jenom takhle krásně přijdete. A teď bude vás testa voda. Tak jo, my to budeme ještě muset asi o něco zvětšit, protože musíme udělat to místo, odkud vlastně ta voda poteče, což by mohlo být teoreticky tady, takhle. Teďka bychom si mohli udělat teoreticky místo takhle krásně a nevím, jestli bychom, nebo mi teďka napadlo, že bychom mohli udělat trošku jinačí sprcháč a ten by mohl být vlastně takhle. A ve finální verzi by bylo už vlastně na vás, jestli byste šli takhle neboli tudma, že jo. Že by ta voda prostě tekla ve finální verzi tady tak i tak, což znamená, že já tady ještě takhle udělám, kam ta voda vlastně poteče. Tady si dáme takhle nádherně piston
a musíme to ještě vlastně zvednout o něco málo, aby ten pistol vlastně tu vodu nějak držel, což znamená, že to ještě uděláme o jedno a tady vlastně bude ta voda klasicky test. Každopádně, teďka si to už musíme jenom navést redstonem, teďka už to musíme klasicky navést redstonem, ale teďka ještě by se nám to nějak povedlo, ty vado. Jo, tak to půjde jednoduše, takhle, a teďka musíme najít ještě, kam bychom dali ten lever, což znamená, že ten lever tady musíme někam placenout. A já nevím, asi tady bych to viděl, asi tady bych to viděl, což znamená, že tady musíme navést redstone. Takhle, a jo, to půjde jednoduše, to půjde docela jednoduchým způsobem, mohli bychom to udělat trošku i menším, nebo bychom to udělat třeba redstone výtahem, ale s tím se teďka nebudeme nějak švást, na to bychom se mohli kouknout třeba v dalším díle, pokud bys například chtěli. Každopádně, teďka už to klasicky takhle aktivujete. A já to musím ještě takhle přijet, ty soundy jsou strašně potichu, ale musím říkat, že jsou nějak potichu, no, oh, nevadí. Takhle, teďka tady už vlastně placenete takhle nádherně vodu, protože to máte, Vp Nero, Vp Nero, seš dobrej Nero, seš zatraceně dobrej Nero, what the fuck, to se pokazil. Já jsem trošku překlikal, no nevadí, tak se tam vedeme ještě jednou ten redstone. Navedeme si ho tam ještě jednou, super, máme to zapnuto, tady dáme teďka klasicky vodu a já si dám ještě na to asi den, aby to nějak vypadalo. Dáme si na to klasicky den, teďka už je vlastně mám čistě na vás, jak si to tady vydesignujete, ono to ve finální verzi úplně už potom jedno, vy to můžete vlastně dělat takhle ještě, že bychom tady udělali klasicky už, normálně se to třeba takhle menší pokoj v vozovkách. Samozřejmě to není úplně nějak extra vydesignováno, ale vy byste si s tím mohli vydat, jak chcete. Teďka už klasicky jenom takhle k tomu přijdete a no, já mám chuť si to ještě vydesignovat, což znamená, že si dám ještě tady, já chci quartz. Dáme tady asi pilíře. A tady bychom to mohli takhle zkrášlit trošičku. Takhle, já jsem si, že paráda, tady bychom to mohli ještě udělat, hop. A teďka už je vlastně čistě na vás, jak to tady už vydesignujete tady s tímhle, já jsem tady udělal takhle prostě tyčku, ty budeme striptease tyč, každopádně tady takhle klasicky už přijdete a pustíte vodu a ono to začne na vás téct, tady se už můžete takhle klasicky vám vysprchovat a máte vlastně hotový sprchový kout. Což si myslím, že je docela taková jednoduchá a docela pohodová vychytávka, teď tady tohle to už asi můžeme teďka zbořit, tady asi nebudeme dávat, dáme to takhle třeba asi takhle krásně o ten bok, abyste vlastně tady měli klasicky takhle sklo a ale byste to ve finále mohli mít třeba takhle, ale to mi přijde takové na prd. Lepší to bude asi tady tím zase. Pak už, jak jsem říkal, pak už čistě na vás, jak si to vlastně vydesignujete, jak to uděláte, jakým stylem, je opravdu spousta možností, jak si to zkrášlit a já tady nebudu všechny asi testovat, protože by to bylo poměrně dlouho. Každopádně druhá věc, jak bychom to ještě vlastně mohli udělat, je přes dropper a já tu vodu teďka asi zastavím. Tohle si teďka vymažeme. Teďka se tady musíme nějak dostat a ten dropper vlastně dáte směrem takhle. Tady dáte vodu, water bucket. Tohle je poměrně taky jednoduchý způsob a takhle. Když se na to podíváte vlastně, tak to můžete úplně krásně takhle vlastně spustit. A jo. Ok, tak to asi přes dropper není to nic, to asi přes dispenser. Sakra, jsem se spletl. Dropper vám to vlastně vyhodí, dispenser musíte skonstruovat. Dispenserem, takhle, a teďka když to aktivujete, tak vám to vlastně spustí tu vodu a máte to v pohodě, hotovo. Každopádně můžete mi dolů do komentářů napsat, který způsob vám přijde nejlepší, jestli přes ten dispenser nebo přes piston, mě asi přes ten dispenser, protože ten je takový pohodový. Takhle si spustíte tu vodu a moc vám to nějak místo nezaber. Tady by se možná i nějak dále udělat, aby ta voda, no to asi ne no, ale opravdu pro ty, kteří se například vyznají v redstoneu, tak by si s tím mohli vyhrát opravdu ještě jinak, protože se tady dá udělat spousta věcí a já to nebudu nějak asi koumat, protože já v redstoneu nejsem nějaký extra velký znalec. Každopádně já jsem vám ukázal ten nejsnažší způsob, jak si můžete udělat sprchu Minecraftu a já si myslím, že to je v pohodě, já si myslím, že to je úplně totálně v pohodě. Je už potom, jak jsem říkal, čistě na vás, jak si to dále udělat a takhle se můžeme ještě takhle krásně udělat. Abychom to tady měli, máme tady takhle krásně sprchový kout a teďka to začneme takhle aktivovat. Máte hotovou sprchu, voilà. Takže tedy asi tak, pokud byste například chtěli další návody, nebo spíše byste chtěli, abych udělal celou koupelnu v Minecraftu přes ty nejjednodušší způsoby, bylo by to tady především pro ty, co například chtějí si nějak vydesignovat svůj barák a nevíte, jak na to neví, jak si udělat třeba koupelnu, tak toto je vlastně jeden způsob z toho, jak se vlastně nebo spíš jak se něco přidělat. Takže pokud byste například něco takového chtěli, tak mi tady na tohle video zanechte 1500 lajků, já bych viděl, že opravdu o to máte zájem a snažil bych se to pro vás natočit. Každopádně, já si, že bych to mohl asi pomalinku pro tento díl ukončit.
Já bych to nejradši ještě vydesignoval, ale to je jedno. Každopádně, pokud se vám tohle video líbilo, budu moc rád, pokud to necháte like. Pokud ještě máte odběr, tak ten si určitě přilažte. Pokud budete tento návod sdílet, tak za to budu taktéž strašně moc rád, aby se dostal k co největšímu počtu lidí, protože myslím si, že spousta lidí by si chtěla vydesignovat svoji koupelnu určitým způsobem a neví jak na to, neví jak tam třeba přidat určitou věc. Tady máte jednu věc z toho, což je koupelna. A pokud dáte 1000 lajků ještě dneska, tak bez zítra mohlo být způsob, jak udělat vanu v Minecraftu. Myslím si, že by mohlo být fajn. Každopádně, mějte se krásně, užijte si zbytek dne, moje sociální sítě máte dole popisku videa, takže se určitě zapojte kouknout. Máte tam ve všechny sociální sítě, takže šupito presto, uno dresto do komentáris. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čaute.